To je debil! To je vů! To je kokutek! Bontelo, T4! To je sračka! Děláš s tou baterkou, ty vole, musíš jít na cestu, ne, ty vole. No! Ty agresivní hovado! Ty jsi mi chtěl někam strčit ten svůj kej? Ty hledáš dolík pro ten svůj kolík, co? A ještě nechá tak dřevy, jo. Nechal mě. Ty popíčkem šťuchnu do kamery. A jo. A praskla nebo ne? Ne, jenom jsem jí posunul asi o metr. Chvíli jenom takhle hunce líznul. Jsi fole. Jenom takovým tím madlem lásky, víš, z boku, takhle hunce. Škrtaneček. Teď máš malé péro, tak si zatleskej. Klep, klep. Jde někdo pro tebe? Teď máš malé péro, tak si zatleskej. Klep, já klep. Vím, že jo. No, tak dobrý, no, tak si kokot. No, tady je basement, vole, já to mrdám. Když máš malé pipík, tak si zatleskej. Klep, klep. Nemůžu, dělám gen. Když máš malý péro, tak si zatleskej. Ty jsi tunelářská krysa. A máš malý péro. Tak si hned pěkně zatleskej. Tady. Ježiš, ona má zavřené brány. Jo. Jdu hledat něco, nad čím naberu ještě bodíky. Jo. Tež jdu na to. A basement, tak to je jasná bedna. Už jsem jednou otvíral. Dobře, tak to neprošlo. Takže to máme 3 rumíčky, kávička 10,50, 2 pivečka 2,80, 1 lípy 2,20, když to projde, 2,60. No moment, co to je to, když to projde? A tak to neprošlo. S tím, že taky vole prostě nepřineseš Ghostface a do toho. Musíme si pořídit menstruační kalhotky. Ne! Jsou na piču. Na piču, tak. No jako na piču jsou, no ale... jako jo, ale to hopno takhle. No ne po mně. Užívej. Ne. A kdo pak to je? Míšo. No tak to jdi do prdele, ty tu... Fuj, já jsem viděl ten skin. Já tak to nehraju, kámo, to nehraju. Nebudu to hrát. Já to mrdám, vole, ne, vole, tohle ne. Viděli jste ten nechutný bílej skin? To co stýpro se běží za mnou? Ne, pomoc! Nech mě! Lurk sprcha. A budeš na sebe sahat, když tam viděl ty fotky těch holek. Tak si to užij ty divochu. Prostě opravdu, jenomže víš co, nemůžeš být dobrý ve videohrách, když chodíš cvičit. To nejde prostě v obojí. Prostě buď se věnuješ fitku, nebo videohrám. To nejde dohromady. První pozitivní článek. Pak jen vole, kde je klasický normální nerd? Brýličky a 40 kilo. A Pavel na všech fotkách vypadá jako přesvícený úchyl. Všimněte si toho, Pavel na každý fotce vypadá jako úchyl. To bylo hrozný, kámo. Dostal bych strašně přes uši. Ale zase hrozně by mi to dalo, podle mě. Jako už jenom to, že oni se budou chtít nějakým způsobem sehrát a ty bys si trénoval s takovýmhle člověkem. Tak si myslím, že ti to hrozně dá. Možná ti to dá PTSD, aby se mnou ty pomočovat, jo? Ale... You make gameplay! Jestli kouká někdo ze streamers Clashe, jsem support přímo pro tebe. Chtěl bych všem kapitánům říct, že se mnou nemůžou prohrát. Je tohleto, je přesně ten gameplay, který chcete. Není svatá a vypadá jak mína pod nohama, se džungle rozepíná na podvrtej, že bojím se jí líbat přepěkně, blese je vagína. No kurva. No to si klipnu, že jo? Moje bída, ratatata, mezi mnou i špína, tři klišťata a velký. Ty ten mezerník mačkán, co s ním mám udělat? Mám tu paletu vojet do mezery, vole! Do píči už, ta hra je vykunděná. Kope ten gen. Vykundě! No tak to mrdám, ty píčo. Tak teď jsem se připochcal. Neznážím tu píčovinu. Zakázat to, vole.
Jak mě mohu vidět? Já se tady tak trochu. No. Zady, zady, zady. Normálně na typ sportu budu těžit kryptoměnu. Mám píči. Hodím tam. Krypto budeš těžit. Na tým sportu. Ale ty píčo, já těch z Discordu, když slyším, co malej za hovna. Kamo, ale ty koni to mají normálně fakt. Slyšíš ho, Morčáku? On normálně bere ty drogy. Já jdu pryč. Já tady nebudu. Normálně ty je solosek. To je hnusná, proto jsem taky pořád sám, protože jsem 70% z vody. Je 80% mě hnusný. OK, takže v tobě taky šukají ryby. Ten tam dobře poprcal. No! Ten snul. Uň! Ježišmarja ženská! Co to děláš? Prostě potkáš v lese tu tajnou, vole, osamocenou nechutnou tu nechutnou chalupu, vole, mezi tím se ti ztratilo 6 kámošů. A ty vlezeš dovnitř a haló? Je to někdo? Haló? Tak přesně tak, přesně to by udělala Aneta. Kámo, já za první se horory nesleduju. Úplně, že nevím, na co narážíte. Úplně poznáš prostě. Mám ho nahoře, jo? Myslím to, myslím toho killera, vy uchyláci! The big one. Musíš pochopit, že když někdo řekne skoč vaginou na čuráka, tak to neznamená hlavou proti mě, ty debile! Budu dělat takový ty dospělácký věci, co dělá většina 33 letých chlapů ve svém životě. Znamená, ráno si sednu k počítači a budu u něj sedět celý den. Není zač. Dělám to pro vás. Kámo, já vím, proč vypadáš jako já, ale ty sníš jako já, když běhám. Kámo, jeden z nás dvou dostane infarkt. Ale ty seš ve videu, že ty bys si neměl dostat infarkt. Jak to popsat? Dejme tomu, že jedeš na nějaký extrémně důležitý chirurgický zákrok. Třeba nevím, chirurgický zákrok na varlatech, jo? Víš něco důležitýho, jo, a dělají to polívkovou lžící. Tak asi takhle to jde. Jdeme to dělat. Kafe. Obouzet se. Kafe. To se cítí špatně. Nebo se necítit. Nebo se cítit. Koukej, tady. To je šelhavej tigr, koukni se mu do očí. Když je lhá, že jo? Kouká je Karlo své mola na lelu prostě úplně. Ale nehoň mě. Tak tohle spousta kluků nikdy neřekne. Ona mě honí. To je věc, kterou by spousta kluků chtěla říct. A tam říkám, že já prostě furt vypadám. Vždycky, když někomu řeknu, že mám 100 nebo 105 kilo, takže jim, a maximálně 85. Já mám jenom prostě daddy pupík, no. Ale ok, mají rádi, ono se na něm dobře spínká. Je to tak. Tohle to je reálně pánský ekvivalent velkých prsou u ženy, že? Že se na tom dobře spínká. Byl by jej, když má velký prsa muž a velký popík žena. To je opravdy. Bůh je mi svědkem, že mě ty mladý holky jednou zabijou, ty vole. A to s nima nic nemám. To s nima jdu jenom hrát, vole, DVDčko. Vidíte, pořád scháním spoluhráče. Baví mě, když můj stream spojuje lidi a ty lidi mě z toho tak něčeho odstrčí úplně. Ale ne. My si s tebou nepovídáme. My si povídáme mezi sebou. Ty nás vůbec, ale vůbec neotravuj. Kurva! Mrtka pěna. To loďičko! Tak pán je drsňáček, ale pak si hraje s Titanicem ve vaně. Fajn, ztratili jsme se. Ztratili jsme se a tamhle ten policajt s tím růžkem. Máme tady bělocha, má velkou střelnou zbraň. Jo, přesně to mi říkala i moje bývala. Počkej, vykouřím tady Volibera. To jste mi jedno nepotřeboval. Ale myslím si, že na chatě budeš oblíbený, teda co? Oh my god. Jestli tady existuje Bůh a vesmír nekonečný. Nejdu lásku správný slečny.